Adventní jarmark na základní škole Boženy Němcové v Litoměřicích letos nebude. Oblíbenou akci zmařila epidemie koronaviru a s ní související vládní nařízení. Krásné výrobky dětí a rodičů se ovšem navzdory tomu zakoupit můžete. Božena totiž vymyslela náhradní variantu. Letos jsme se rozhodli díky tady té epidemiologické situaci nahradit náš školní jarmark vlastně adventní aukcí vánoční nebo adventní aukcí, na které výrobky, které naši rodiče, naši žáci a naši přátelé vlastně budou prezentovat a výtěžek potom věnujeme na dobročinné účely. Výtěžek dobročinné aukce poputuje na účet hospice svatého Štěpána a také k organizaci Cesta za snem, která pomáhá zdravotně postiženým dětem. Do aukce se může zapojit široká veřejnost v klidu a bezpečí domova. My se vlastně snažíme v rámci družiny a i tříd, aby děti vyráběly, protože už dlouhodobě je vedeme k nějakému získání sociálních dovedností. A v rámci toho chceme, aby věděli, že pomáhá ty prostě naprosto normální. Děti do toho věnují své výrobky, ale pracovali doma i s rodiči, které nám věnovali už předem. Vlastně 3 týdny sbíráme ty výrobky dopředu. A teďka od pondělí, od 30. listopadu, budeme v rámci našeho Facebooku školního vlastně ukazovat ty výrobky na fotografiích. Máme tam alba a tam si budou moci lidi vybírat a přihazovat až do 6. prosince. Následně to vyhodnotíme, oslovíme ty, kteří si něco vybrali a nakoupili, rozešleme jim čísla účtu a budou vlastně tím už přispívat přímo na číslo toho účtu, ne nám škole, ale na číslo účtu. A rozhodli jsme se vlastně pro 2 organizace a vybrali jsme hospic svatého Štěpána, protože je to místní organizace, a jako druhou jsme vybrali Cestu za snem, což je vlastně organizace, která podporuje handicapované děti. A to z toho důvodu, že zaprvé je ověřená tím, že naše Anička, dcera vlastně našeho pana zástupce, už s nima dlouhodobě spolupracuje a zároveň jsme prostě chtěli podpořit jako děti dětem. V aukci jsou k mání třeba ručně dělané svíčky, jedlé dárky, ozdoby na stromeček, svícny, adventní věnce a mnoho dalšího.